Takže jo, vítejte u dalšího videa. Ano, už tomu tak bude a jdeme hrát. Jdeme si nekopat nějaké té suroviny, ale ještě jaký. No, chtěl bych rád najít nějaký to železo. Ty vole, jako to šedloují. Do pryči, co je to, no to nemá k ničemu, když nemám dia. Hele, iron! Já jsem potřeboval. Ty jsou hodný. Jenom něco o železu řeknu a hned se mi tady ukáže. Teď ještě najde nějaký to uhlí. To jsi mi tady schoval, jo? To máš. Ty vole, už mi za chvilku dojde druhý krumpáč. Ty vole, já mám normálně 10 FPSek a když normálně dám takhle pauzu, to mám 93, nebo 70, nebo 50, ty vole. Já bych vám to chtěl ukázat, ale já to nějak sestříhám. Teď vám ukážu, kolik mám FPSek, protože to je strašný. Ale teď se koukejte, kolik mám FPSek, normálně jenom 9-10. Když nenahrávám, tak mám asi 90, nebo 60, nebo 80, nebo 50. Je divný. Co jsem to udělal? No teď jsem měl třeba 103, ty vole. No, ty vole, tady pode mnou je uhlí a já se ho nevšim a mi došel krom. To pípy, běžím. Už jsem se hledal, že to bylo železo. Počkej. No tak teď se nahoru. No ty vole, to bude těžký. Vidím světlo na konci tunelu. Vidím torčku na začátku tunelu. Tak, teď si něco ještě dělat, no. Já bych si vlastně mohl vypálit to železo, co? To je dobrý nápad. A hlavně si udělám... To jsem nechtěl. Nový krumpáč. To třeba. Tak jdeme domů. Já vám asi v dalším díle, až ho vydám, tak vám ukážu, jak ty schody jsou dlouhé, protože to je strašný. Mně asi došlo 40 krumpáčů. A když jsem to kopal. A jdeme vykopat to uhlí. Ještě to nemůžu kopat, co? No, můžu, ale... Je to blbý. Hej, já se seknu. Tak tady by tam někdo měl být uhlí. Už ho vidím. Ježiš, se tím protože tady bylo ještě jedno. No nic, tak teď ho vykopám a tady já se nástřih, protože to kopání uhlí je strašný. Tak, jednou jsem kopal, ještě to druhý. To kopání uhlí je tak dlouhý. Tyhle to si říkáte, proč já vykopal jedno ložisko uhlí a vedle něho ještě další. My god. Tyjo, tak se mi koukněte, kolik mám uhlí, protože to je fakt neskutečný. Já mám strašně moc. Skoč tam, ne, ty debil. Tyhle to zase, já mám o 10krát víc FPS, když mám teď, což je 90 FPS. A 100 FPS, to prostě mám, když kopám to uhlí, teď mám jenom 9 a 10. To je taky divný, já vám to ještě tak nastříhávám. Kolik má FPS. A vidíte, už jsem u světla na konci tunelu. A ještě ta torčka je, ono už pomalu to svítání. Tak, teď mám 5 FPS. A 10. Tak já jsem se změnil render distance, ale pořád nic. Je to divné. Tak já dolů. Tak je, teď už by to mělo být lepší, no. Pořád 9 až 10, no. To je divný. Tak mě už tady vypliklo železo. Tak já mám ty 63 uhlí, no tak to je dobré. Já bych si měl vykraftit tu věc, jak se jí nadává. Krumpáč. Já jsem krumpáče. Já si nikdy neudělám meč nebo lopatu nebo takový ty pitomosti.
Zajímavé, ty vole, proč? Já si za chvilku udělám sekyrku a budu si někdy dřeva. Tak já jdu zase dolů. Ty vole, to budu... Čekat. Ne. Nebo ne. Prostě se na to jdu vykopat ten redstone a asi ukončím díl. Vidím hlínu na konci tunelu. Tak teď jste měli vidět, kolik mám fakt FPSek, když vlastně vypnu nahrávání. Nebo spíš dám střih. No tak ale... No, jak to jenom řeknu, prostě když dám střih. Ono, já vám asi v nějakém 8. díle bych vám vysvětloval, jak vlastně dělám ty střihy. Takže, jo. Ale budu to dělat asi na webce, aby jsem vám ukázal prostě, kolik to fakt mám, protože přes ten program to je fakt nechytré, toto. Štve mě to. Ano. Jdeme. O, co to bylo? Jak to bylo? Proč to bylo? Proč to blilo? Ona to blila. Vidím štěrk na konci tunelu. Tak a já bych si udělal totem. A jestli nevíte, co je to totem, tak totem je taková jedna věc, kterou vždycky s kámošem děláme v Minecraftu. Vždycky prostě si vezmu nějaký věci, uděláme si z toho blok a vždycky nějaký rudy. Uděláme si z toho prostě blok a uděláme si velký totem. A totem bude tady takhle. Tak. A to je začátek totemu. Takže jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike, aby jsem viděl, že další video nemám dávat. Takže se mějte a je ještě vlastně, jestli mě rozdáte, tak mají to barbu, tak dejte samozřejmě odběr. Takže se mějte a čau.